Tak to tady ještě nebylo. Pštros v Labi, zatímco jeho majitelka mluví o tom, že plaval hodně rychle, podle některých svědků se jen nechal unášet proudem. No ať je to jakkoliv, jedno je jisté. O téhle záchranné akci hasičů se bude v Řečanech nad Labem u Pardubic ještě dlouho mluvit. A po naší reportáži nejen tam. 8letý Honzík se prý nepohodl se svou pštrosí partnerkou. Otevřel si vrátka a šel se schladit. K Labi to má ostatně kousek. On plaval strašně rychle právě. Vždycky, když jsem se otočila, tak už byl o pár metrů dál. A jakože mi přišlo, že ho to tam snad jako i bavilo. Emu spadl do řeky někde v těchto místech. Proud ho začal unášet až pod most. Než hasiči přijeli na místo, uplaval už více než 300 metrů. Okamžitě se ho snažili co nejrychleji vytáhnout. Na odchyt zvířat používáme tyto tyče, kterým kolem krku nasadíme tuhle ohlávku, přitáhneme a pak je necháme splývat volně kolem člunu. Tento druh pštrosa je zajímavý v tom, že kope i do stran a hasiči si museli dávat pozor, aby je nezranil. Pštros byl po 10 minutách v chladné vodě úplně unavený a vůbec se nebránil. Jsme ho normálně odvedli, jako když vedete psa na vodítku. Hasiči ještě pštrosa nikdy neodchytávali. Tento případ byl poprvé. Honzík se vrátil ze své výpravy bez jediného škrábnutí a až zase bude řešit své partnerské problémy horkou hlavou. Na schlazení mu už bude muset stačit jen kbelík s vodou. Majitelka totiž slibuje, že výběh dobře zabezpečí. Petr Brzek, televize Nova Řečany nad Labem.